Proto si chtěla tu velkou svatbu v bílém, abys mohla najít svého otce? Tak to není. Víš, že jsem chtěl odjet lodí na pevninu, tam se nechal oddat jenom se svědkama, ale ty si trvala na téhle pohádkové svatbě, aby si mohla hrát na šťastnou rodinu. Já musím vědět, kdo jsem. Jako producent musíte mluvit do všeho a hlavně do hlavních rolí. A princíp je ale ten, že jako nejlepší je přesvědčit ty ostatní o tom, že máte správný názor. To je strašně důležitý, neurčovat to z pozice síly, ale vysvětlit, proč to děláte, co si o tom myslíte a jaký je důvod. Mě nikdo nepřesvědčí o tom, že Bořek Slezáček neumí hrát, protože jsem ho sledoval za 4 roky snad 50krát. A po 4 letech, když Děti ráje končili, tak ženám nad 40 prostě vlhly oči. Byl prostě úžasný, naučil se to. Proto rád budu soupeřit o názor s každým režisérem, protože ten po většině ho neviděl. Pak jsou momenty, kdy se naprosto zhodnete. Alenka Antalová vstoupí do místnosti a ta se rozzáří, a kdyby vyšlo slunce. Hanka Holišová si stoupne k mikrofonu a všichni šílí a křičí Sofi, Sofi. To samé platí o Daniele Šinkorovej, s kterou jsme vůbec nepočítali. Tenhle biznis musíte dělat naplno, na 100%. A rodina, manžel, partner, děti, všichni se musí přizpůsobit, jinak se to nedá dělat. Ale z radosti jsme skonstatovali, že ta Danka to asi takhle chápe, protože jako herečka a zpěvačka je úžasná. Má 2 tálie. Chiquititu a Dancing Queen. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. V podstatě dokončíme celý ten výběr těch vedlejších rolí, kampany je důležitá, musí být masivní a velmi dobrá. To dělá z toho muzikálu ten muzikál, čím je, že spousta těch malých rolí, ale zase pro mladé lidi ideální k tomu, aby prostě se do toho světa ponořili a zakusili tu vůni světového muzikálu. Dokončíme to smluvně, se to rozjede, no, pustíme se hlavně do PR, marketingu a po prázdninách začneme zkoušet. Jako na muzikál typu Mamma Mia potřebujete kapacitu, která přesahuje 1200 diváků. A my se na to kongresové centrum docela těšíme, protože tam spousta lidí má vzpomínky na Drákulu a nic úžasného tam od té doby nebylo. A ty lidi tam mají komfort, přijedou autem, metrem, parking, autobusy. Prostě na tohle je to velmi dobrý a to ostatní pohodlí jim vytvoříme.